No, zdravím u vysvětlení v podstatě, jak funguje multijob, respektive switchjob u nás na serveru na Fortress Gamingu. Není to nic složitýho, v podstatě jediný co, tak budete potřebovat příkaz switchjob, který je takhle. A když se budete chtět zaměstnat, tak současně, když se napojíte na server, tak máte prostě práci nezaměstnaného, respektive tu vaši práci, kterou máte současně. Já mám současně LSC šéfa of duty. A jakmile si budete chtět zaregistrovat tu druhou práci, tak hlavně musíte dát ten lomeno switch job, aby vás to přepnulo. Napravo nahoře máte, že máte tu druhou práci, vy tam budete mít nezaměstnaný z 99%. A nalevo nahoře vám zobjeví ta druhá práce. Až potom se můžete zaregistrovat tu druhou práci. Například teďka jsem taxi nováček, to je můj druhý job. A když se chci zaměstnat například jako třeba rybář, tak mě to přemění v tom druhém jobu na rybáře. Ale ten první job, když dám teďka switch job na ten první job, tak mám furt toho LSC šéfa. Takže pokud si to spletete, tak když tak jakože napište, ale toto právě má být vysvětlení, jak funguje ten multijob, respektive switchjob. Můžete mít maximálně dvě práce. Z té práce, kterou chcete změnit, tak na tu práci musíte najít. Pokud chcete změnit teďka momentálně třeba z toho off-duty mechanika, tak jdete prostě někam, kde vás zaměstnají a oni vám dají práci a ta práce se vám změní v tomhle tom pořadí. Pokud chcete změnit z toho druhého jobu, respektive u mě je to rybář, tak prostě půjdete kamkoliv chcete, zaměstnáte se například jako třeba taxikář, to je celkem jedno. A budete mít na tom druhém tenhle ten druhý job. Takhle funguje switch job, kdyby byly nějaké dotazy, tak určitě se ptejte a dejte nějak vědět do mě, do PMky Čakovi. Takže jo, děkuji, že jste se koukali a zatím se mějte.